případě. Nahoru? Dolů? Akcička, Marcíňo! To si nedělejte prděl, že je to Lego! Mid? Ty vole, pojďte. Se tam usilši. Ty kokos. No! Čekám to koplo. Mám? Nemám, fake. Marcel! Dobrý, věc. Kámo. Yes. Tam se lagl, kámo. Mid? Ne, to bylo nejhůř. Hledáš pořádné itemy do Rocket League? Tak mrkni na stránku rl.exchange, která nabízí itemy i kredity za ty nejlepší ceny. Stačí si vybrat, hodit do košíku a nakoupit přes jednu z mnoha platebních metod. Při platbě nezapomeň zadat i můj slevový kód Marcek, kterým mě podpoříš v tvorbě a získáš ještě výhodnější cenu. Tak na to koukni a ukáž se na hřišti v plné parádě. Dáme pánové, čus, vidíte do našeho videa, dneska pokračujeme naší sérii do top stovky ve 3v3, tady se mnou i Alty Albady, čus. Ahoj. No a my jdem na to, rovno zapínám, aktuálně jsme 17.16 GC, trojčka, čerstvoučka. A rovno zapínám, jak říkám, jdeme na to. Nahoďte like, odběr, pokud zbaví tahle série, no a jdeme do hry, let's go. Let's go. To je nějaký ten, bo. Vole, jdem na to, lidi. Mám krimkrim. To je prdel, jaký jsem, vole. Já to mám. Jelenko mám. Dost. Na jsem rvat kriminálníka, on odjel. Normálně vzal čáru. Okay. Máš čáru, já to mám zprasím. Tak zprasím. Tak to jsi zprasil, vole. Vezmu. Ty pičo. Ty vole. Zatím dobrý. Nemůžu, je tam. Ty. Co si děláš? Já jsem hrozně slow, mi přišlo, víš? Prdeli. Já jsem chtěl hodit na stranu. Já jsem radši šel, to byl takový docela nebezpečný balonek, no celkem, tak jsem to neriskoval. A u typko zase trvalo, než tam dolít. Neva. 12 tenhle fotr. 12. Říkám, že to je smur, vole. 12 kuker. Vařič, vole. Dejím. Blok. Tak to je docela akcička. Akcička, Marcíňo. To si nedělejte prděl, že je to Lego. Ne, tady to ti padne in, vole, prostě. Kamu, nedělejte si srandu. Co se dělá Marcek? Marcek je možná 1200. Co to bylo? Vole, nezahráme si, pojď. Jako. Strata, hoši. No, tak to je jasná. Znáte to. Jak jiná? Jo. Ale můžu, hoši. Já to mám. Na druhou? Tak jedem. Tak ale ty. No, prostě to je gol. To bylo docela. Ježiš, jsme tě vyslali, ne, vole. Tak kdybych na to byl rady, kámo, škoda, vole. Ne, asi. Ještě kdyby si to kolnu, kámo, na mid a my tam pošlem tohle. Tak já jsem čekal na tu tvoji druhou, ale vole, někdo se tam přisral a vole, letěl to úplně do prdele, vole. To dáš, ne, na druhou. Ou. To si nedělej šoufka. Šoufek? Nula? Šoufka. Ty včera se nejde buzíš. Marsku? A jo, otočím. Dobrá, na to to mám. Letí dva. Jsme hře? Kydneš? Babně. Já už se to chystá, vole. Už se to veze, vole. Vaše objednávka je na cestě, vole. To prdela. 30. Nice. To jsem ještě, mám? Jo. Napravdu, že? Krása. To nemá. Kesal jsem. Víme. Tam úplně vzadu. Imposter. 20. Ty vole, byl double flip líze. Já. Být tam nějak prase. Mám. Na dlouho. Musíš ještě 20, jo, otočím se. Mám. Toč to. Toč sa. 12, toši. Dobře, jdu se na follow up, říkej. Pej, pinch. No, ty vole. Okej. Okay. Je. Yeah. Kámo, ty má zkus na tebou. Yes. 0-0. Mám. Spal jsem boost, spal jsem je. Už nemůžu. Tam tak svině. Stun 2. Teda... Možná jsem prodal tým. Prodal jsem to já, ale pro ně. Já půjdu. Prodal jsem jim to. Prodal jsem to pro ně. Máš čas. Je na ceilingu. Nula? Je odsaz, vole. To je idiot. Můžeš ještě? No já pro, bacha. Nice, blok. To nemá Taiwan. Mám 30. Lock. Mid. Tupr! Mám kilo. Tak kopu, lecím. On to úplně vyholil. Co jsem to děláš? Nic. Dobře, rasíte. To má. Mid? Záda? Ty vole. Okej, nemůžu to. Dej jim. Jdu tam. Full. Dobrá, vole! No.
Nemám nic. Jsem back left. To má ještě. Tam dozadu. Jdu. A to je hrozný. Točím na něj. Altej. Dobrá. On to bůh nebo zeď, bůh nebo zeď. Ne, bůh ne to dopředu. Je dead. Já to mám. Dopředu. Back left. Vezmu bůh zadu. Ne. Já jdu. No jo. To veme. Bubble mě. Jsem píči. 6 let floutím. Okej. Čekám na hit. Už jsem vzadu. Doleva, doleva. Ale jsem píčem. Bacha, bacha, nemám to asi. Parádní doleva. Ne, nikdy nebyla dobrá. Jede, jede, jede. Nice. Je tam týpek. Je tam kriminální. Má. Nechám. Já to mám. To nefollow. Rozdí, rozdí, rozdí. Mám. Mid. Dobrá raketa. Ježišmarja, to... Dobrá raketa. Ty vole. To bylo perfekt. Píšu byli raket. Co 30 serbička? Tady to. Do top cornu. Oh my god. To byla ráne kokos. Strata, strata. Strata jedem. Ne. Já to mám. Tady má, to má. Je tam hned. Nice. Tak. Zamíjer. Předek, no, před tebou. Mirek. Dělá třeba nekokr. Tam úplně prdeli vám pojď. Nahoru. Dolů. Oh my god. Oh my god. Pěkně Marsku, pěkně zahraný, chce si takhle to bylo plánovat. Dík, dík, fejko, fejko jsem no. Já jsem si nahrál. Jsem narval nejvíc. To je easy, jsem se zase vyhráli. Co to by dali? To je zase, zase win, co to je? To jsou Diamond Rewardy. Tak pravda. Mohl by to být Mimikry. Je tady. A je tady. Tak tě ho, tak to se postal, že to nikdy nehraje, vole. Strata, strata. Ano. Ty vole, pojďte. Se tam usloši. Ty kokos. No! Oh my god, nahoru. Marsku! Dolů, dolů, dolů! Ozeď? Co se děláte, prd? Já nemohu líp. Ještě. Vla. Je tam. Nice. Ty vole, jako vole, jako je to totálně odřený kolena, uší, vole. Čtyrka s odřenej, má. Odřená prdele, jak se... Prdele odřená, piča. Ještě znova, znova. Znova. Já to nedám, kámo. Ještě Marsku? Jo. Máš ten boost? Ne, jo. Může mít boost, mám to? Jo. Koukám, že děkuju. No. Máš to. A tebe? Ale mám vás odběr, no. Já mám ten boost. Last dead. Plus mám zadní, mám zadní. Tak jsem obítl. Za tebou jsem. Nice. Plus kolku. Mám nula. Čekám na hit. Mám posmo. Jsem zadu úplně. Teď na tebe, vole, do kapele. Já jsem na playback. Mě jdou klipnout. Čekám to koplo. Nikdy. Mám? Nemám, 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 fake, fake, fake! Marci! Dobrý, dobrý, já jsem to kolo, klid, klid! Pojď, pěnem, jenem! Kam Marci si dělal prdele? Kam, abych to hitl do vlastní, já jsem nechtěl být impostor zase tak moc, víš? To do prdele, vole. Já jsem to mohl mít taky úplně v chillu. Nikdo nejde, nikdo nejde. Mě Marci vždycky bude říká, vole, jak to tím nesmíte zahazovat, vole. Pak to je. Já si jen nasajmu. To nedá, to nedá. Nice. Jste idioti. Jeden dead. Máš čas. Dobrá. Jo, dobrý palačina. Já jdu s ním. Co ti fuká, vole? Už nemůžu. Ne, já to nejdu. Je tam. Pa. Vedle. Pičo, jaký serval, vole, co? Nice. Dobrej popík. Bob. To máš to, ty vole. Popík. Dobrá. Po tebe? Bang. Ne, mokám, to bylo tak silný, že mě to zrasilo. Ale go. Hey, go. Já to byl ty asist, tam ty to hýbá! Jo, já jsem to chtěl jako líznit, jakoby redirectem, čou, a nebylo to vůbec velký marný pokus, čili kdybych to líznul. To jako líznost, ty by kolečko tam hodil zadní. Ty by se bumpli prostě, to líznost to pod rajdou. To bylo ocasové, vole. Pod rajdou. Ty by se posrali. Tak jako když jdeš na center, ty vole, podkočíš to. Toček, dobrý? No. Rejde Bladner, kurva. To je v píči, tady to já nevím kam je, vždycky potom kýho, protože si můžu na boost. Tam prostě čekej, prostě tam čekej vepředu, no. Ser na boosty a čekej. Ale... tak, mám byl štěc, no. Tyhle týpci. Ach, bože, to Marco to je. Se ztratil v tabuli, mně přijde, na což je tryhardí. Kamo, jakože, buď rád, že jsem si tam kolil, vole, my jsme dostali góla. Ale dám ještě jednu, tohle zase počítám vůbec. Tak tady, tady, my jsme hráli dvě hry, které byly, tak normálně tak jedna, no. Jedu, jedu, bursi. Ty pičo. Teď už to bude a zdrhám do prdele, takzvaně. To má. To má Batmobile, tady ten gůšt. Hej to, no. Kurva. On to má, on to má. Ten má nikdo. Zabiju tě. Oh. Zabiju tě. Tak ty paš do prdele možná. Mám nula, ale on letí. Ty pičo. Nula, tak. No, proč to jde zas, vole?
Pane, to byl mobilák. Oši, tak já jedu. A fejknu to, fejknu to. Tak to je easy. Tak to vůbec nebylo blbý, jo. Marcek! Že ty to máš jako jo. Jo. To proletěl do prdele. Mars! Já dobej, já dobej. Mid? Dáme. Nice. What the fuck, jsem vítlu, vole. Jede ti? To se ti to našlo, ti to srazilo. Záda. Nepoletíš, nejsi úplně jebnutej, kámo. Já mám boost. 30 na midu? Nejde nikdo. Mám boost. Být tu jenom? Dobrý fake? Nebavnu ani, vole. Úplně sám. OK. Mám nula. Dá follow. Jen dám, jo. Nemůžu už. Má. Loba. Ne no. Boost pojep aspoň. Mid? Ach, jsem dal double jump a nemám nic. What, Marku? Kámo? Yes. To se lagl, kámo. Jako tohle, a co to bylo? To bylo, to jsem nechápal, jakože probiju, no. Strata. Strat, strat. Jo, je to tam už. Není to tam. Wolf, ty vole, Frider, ale. Pítnu? Hezky. Tři na jedno. Když to dobře jitneš. Unlucky. Vystral? Ještě máš? Co to je? A to je fakt kokot, kámo. To je šťastný debilší. Aha, on to nikdo... Dobrý, ty nice, seš tam nice. To se nikdo nenacházal. To se nafollowa. Už jo, to nikdo nejde. Nula. Co se to děje zasu? Bro? Nula. Nula, nemůžu, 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 nemůžu. Jo, tak jdu ještě. Má Frider, vole. Hmm, jsem last. Friday. Dobře. Si nedělejte srandu! Kurde, co? Mid. Ne, to bylo nejvíc. Come on, jak to bylo nejvíc. Nemůžu, dám jako mid. Já jsem myslel boost. Já mám nikdy. Nice. Nula. Mám. To je furt. Mám pro... To se zase lag. Jako, cítil jsem ten lag, no, to co? To jasný, vole. No děkuju. Já jsem si uhýbal. Že já si chci dát jistě něco, abys ty takovou game. A prostě já si jako srazil, to tak. To je hovné, to retard, ty vole. Nedělejte si srandu. Vůbec. Maka vrlí, já jdem Frider. Jo. Ale mám boost, jo? Já taky, no. Tady z nějakého důvodu? Nice. Jo, mám ho. Nula. Jap. Já to bípnu. V hovnech. Nemám boost. Hoši? Ty vole, ješ pomoc. Bacha, užívej si. To za tebou s 12. Nahoru? No, škoda. No, no. Tam se jít dopošlu na čas, čas. Napadete ještě. Aha, podejte. Okay. Já jsem u nich, já jsem u nich. Je debil, je tam, je tam. Blok? Ale ty? Já to mám. Aha. Sorry, to je paralo, že si píči. Nemám boost. To je v prdeli. Máš čas, máš čas, máš čas. Už jede zepředu. Dobrá. Wolfrider věděl o všem. Nemám boost, nemám boost, no to nemůžu, kámo. Prohrali jsme. To je my bad, já jsem ale neměl prdele, já jsem měl jako otočit jinak, ale... Píkal tam tu střelu. Váko, tady jsem čekal, že někdo bude tohle hrablon. Já jsem to úplně vysral. To byl fake. Fake. On je ten debil. On to má. Jedám. Jo, nechám to. Co dělá? Tak tenhle je mastej, ty vole, čum na něj, co dělá, ty vole. A hustej. Pěkné, vole. Kokot. Okay. Nice. Rolme in, kámo. Ty pič. Aaaa. Hoši strada, jdem. Je tam. Jdu jde. Já nemám boost. Čo? Jel zase debil, vole. No. On jde. A pojďme zase. On to má. Kopl zas. Nikdo nejde, jenom by už letí. Ty vlaš máš? Ono už jako tady to. Inst... Ty vole, ty vole, kámo, bo crazy. Za bombu, vole. Marsku? Aha. Tady bych je úplně vajzlu. Tady by čas. Záda, záda. Nemůžu, já jsem mu hýbal. Ale ty? To zmá, vole. Čau, že to máme ten bez mobilák. Mě sere úplně. Ty si pust, jak jdeš po všem. Dá. Okay. Tebe? Tada. To mi vakové zabilo, no. Hle, to byly hůler jak svině. Já to mám. Cože, ty vole, kámo! Co jsem to udělal? To jsem to myslel. Jsi dal nejlepší pas v životě. No. Cože? Nikdy to nebyla nahrávka. To byla. Ty krávo! Jako kámo, jsi tam vyslal úplně dokonalost. Ta byla ještě horší. Dík.
jedem. Ale ty fakni, pojď ty. Okay. Clear? Plus. A ty? A mám ještě. Ty píčo! No, omega. Vlastně na gol. To už je Marcek. Jsem přebránou ještě. Nemůžu kámo. Přebránou jsem. Ale prostě já to zkusím. Nice. Je piči! Nemůžu. 12. Ty vole, to je škoda. Nebampuje. Má to. Nemá boost. Nedám. Oh, shit. Dobrá. Čas spojím. Jo. Na druhý, úplně na druhý. Nechám? To je zmetek, kámo. Okay, guys, díky, že jste koukali, bohužel ta poslední ráno nevyšla, nicméně si myslím, že byla aspoň prdel. Pokud vás tato video bavilo, tak už nahoďte like, odběr a klidně nějaký pěkný komentář a my se jedíme zase příště u dalšího videa. Mějte se a čus! Double on the dosage, I don't need emotion, Right now we young and we dumb and we lit. Been thinking about before when we was kids, yeah.